Čau všichni, vítejte u dalšího videa. Dneska to video bude takový trošku nečekaný, neplánovaný, protože jsem se sešel tady s Krištofem, který ho moc dobře znáte. Kdo ho neznáte, tak vám ho tady pošlu dole. A Krištof jede za měsíc pryč na dlouhou dobu a chce se zbavit svýho tady drona. Chce si pořídit novýho. No já jsem říkal, že bych si ho možná vyzkoušel a s váma bych potom vymyslel, kde co s ním natočit. Takže jdeme, jsme u nás na Černáku a pak půjdeme do plechárny. Jdeme si to vyzkoušet do skateparku schválně. Zdár, youtubeři. Čau. Čau. Čau, Martine. Hele. Čau. Tak tohle je ten poklad, jo? To je ono, to je to, co ti prodám a koupím si novější verzi. To zní hrozně. Akorát Krištof neví to, že já už jsem rozšvihal dva drony. A dneska mi chce půjčit svýho. Ujíme. Martine, kam jdeš? Čekaj, ještě tady Maxovi dám na starou plechovku, ať nemám mokrý ty. Já jsem byl chvilku venku tady a přeju vám to, abyste s to udělali moc pěkný her dovnitř. Protože kdybyste to neviděli a neslyšeli, tak ono strašně fouká. Ale my jsme prostě nesmrtelní. A to, že fouká, Krištofe, jak znamená co pro dron? To uvidíme. Schválně, jestli to schodí, dáme tu helikoptéru nebo ne. A mám někde lítá. Když vydrží ta helikoptéra, tak vydrží i ten dron. Tak to startuj. Startuju. Tak s tím přistanem na Ruzyni nebo Ekbelích, ale to je kousek. No vidíš, to možná tady bude vadit, ale... Ne, Ekbely jsou tam, Ekbely jsou tam. Ale tady je letecká dráha, tady se přistává, ale takhle přes nás. Ale vzhledem k tomu, že... Ale vybral nejlepší počásko na to, když tady no, vzhledem k tomu, že jsem tady jednou letěl se svým dronem, který jsem měl předtím, a rozbil jsem ho asi někde v tamhle těch místech, tak ti držím palce, Krištofe. Tak prostě, jaký je to tvůj, ale tamhle ten, co letí, anebo tohle? To padá. Udělal jsi nám selfiečko? Udělal. Paráda. Jako podmínky pro tohle natáčení dnešní nejsou úplně nejslavnější. Fouká, je asi 5 stupňů, není hezky a mrzneme. A já mám jít za chvíli skateovat. Natočíme nějaký záběry na skateu aspoň. Tak svěřil jsem tady Honzovi svýho drona jedinýho, teďko, který ho mám. Uvidíme, zkusíme jeho vlastně první vítání z Mavic Pro. Takže teď vezmeš tyhle ty páčky s obě dvě, jakoby sobě dolů. Tak, teď to můžeš pustit. No. A teď touhle dáš nahoru. Nahoru. Wow. Můžu to pustit teďka? Jo, teď to můžeš pustit. Když to necháš bejt, tak je to prostě takhle na místě. Jo. Teď ty tady vidíš jakoby to. Aha. Jo, klidně ještě leď trošku vejš. Volně přístupný samozřejmě každý den, od rána do večera, kdy můžete jezdit. A je to tady v areálu plechárny, která je hned za mými zády, do který se za chviličku půjdeme podívat. A plechárna je otevřená zase každý den i víkendy od 14.00 do 20.00. Občas tam máme nějaký závody, nějaký akce a tak, takže sledujte rozhodně weby Skateboarding Plechárna a Plechárna Černý most a info o skateparku Skatepark Černý most na Facebooku, jo? A my jdeme dovnitř do plechu. Vlastně stačí tady jenom projít asi jak 10 metrů od skateparku a už se tady zavřete do kavárny anebo do vnitřního skateparku plechárna. Tak tak a jsme tady. Jdeme jezdit. Tak co, tady už je teplejš, ne? Tady je líp, tady je líp.
Dneska hrozně jde. Co takhle? Co ty? Jo, jak mě to jde, že jako na skateu já jsem jako dost dobrý, si myslím. To jste viděli na Bali, že jo, všichni tady. Jestli jste viděli Krištofa, teda jestli jste neviděli Krištofa někdy na skateu, tak já vám to dám dolů do odkazu, jo. Krištof je mega skejťák, pozor. Zajeli ho i dvě děti. Já jsem nejlepší skejťák. Nic, jdeme to dotočit a jdeme se bavit dál. Tak a v plechárně máme hotovo, my se s Krištofem ještě jdeme teďka ven zavítat a já tohle video končím, takže díky moc za pozornost a dejte mi vědět do komentářů schválně, jestli si toho drona mám pořídit. Čeká mě teďka docela dost cest do zahraničí a jsem tak jako na vážkách, no. Není to prdel. Tak schválně, vidíme se u dalšího videa, díky moc. A díky moc Krištofovi za asistenci. Já se stalo. Díky, čau.